kulturní středisko v Adamově společně s historicko-vlastivědným kroužkem uspořádalo 13. května ve výstavní síni společenského centra slavnostní vernisáž výtvarnice, malířky, ilustrátorky a učitelky výtvarné výchovy Aleny Bajsové. Ta zde představila průřez své 25-leté tvorby. K vidění byly kresby, kombinované techniky, dekalk blížící se akvarelu, keramika, ale i práce s jiným materiálem, jako je papír nebo ovčí rouno. Poprvé v Adamově samostatnou výstavu jsem připravila v roce 1989. Takže je to už dlouho, no a potom v Lansku nějaké samostatné výstavy, dokonce jsem byla pozvaná i do Finska, takže i mám zkušenosti i s výstavou za hranicemi. Moje životní dráha, co se týká cesty k výtvarnu, je docela složitá, ale tvořím pořád. Tak techniky jsou různorodé. Ráda i kombinuju techniky, kresba, malba, grafické, jednoduché techniky. Jsou to hodně přírodní motivy, vycházím z přírodních forem. Již od dětství výtvarné umění přitahovalo, bavilo, dělalo radost a naplnění ji přináší až do dnešních dnů. Pokreslila jsem, co se dalo. Papíry, kousky novin, dokonce jsem kreslila i na stěny. Takže to ve mně už od malička. Oporu a pomoc nachází i u svého manžela, který se věnuje fotografování. Vzájemně se tak obohacují o vnímání světa kolem nás, které prostřednictvím svého umění sdílí s ostatními. Ovlivňujeme se navzájem a kritizujeme se navzájem. Spíš si tak jako radíme a pomáháme si, co by. Kam by to šlo posunout, jak by to šlo oříznout, nebo tyto barvy ne, nebo toto se mi líbí, toto je takový moc smutný, takže ovlivňujeme se určitě. Ke své tvorbě dokáže využít i už zapomenuté nesloužící předměty. Ty pak dostávají novou šanci v prostorovém stvárnění výtvarného umění. V letošním roce jsem se dostala konečně asambláži, kterou jsem toužila si udělat, protože ještě kromě dalších zálib a vášní mám v oblibě sbírat všechno, co se může někdy hodit na tvorbu. Použila jsem barvu, která kamufluje materiál původní, který je dřevo, jsou to nalezené kousky dřeva, knoflíky, různé kousky špalíků, kolečka, kroužky, prstýnky dřevěné, korálky. No a já jsem si složila z toho takovou kompozici. Jsme rádi, že jsme mohli tuto její retrospektivu nyní ukázat, protože vlastně vidíme ten její vývoj od těch původních prací až po současnost. Tak dneska jsem se přišel kulturně občerstvit, a to ze dvou důvodů, protože paní učitelku, respektive i výtvarnici, hlavně paní Bajzovou, velice dobře znám, učila naši Míšu, 2 roky vedla ve výuce výtvarné a její obrazy se mi osobně velice líbí. A druhým důvodem bylo vlastně vystoupení hudební mý Petrkové a jejich přátel, které jsem doposud naživo neslyšel a i to se mi velice líbilo, takže jsem tady rád. Vím, že městské kulturní středisko má vždy dobrou ruku při výběru malířů. A to si myslím, že nejenom domácích, ale i těch, kteří přijíždí z Brna. A já dneska musím velmi pochválit Alenku Bajzovou, protože když jsem se podíval na její obrázky, řekl jsem si, ona se musí vidět v pohádkách. A sotva jsem si to domyslel, dáma, která uváděla, tak řekla, že její doménou jsou pohádky. Takže já mohu jedině blahopřát a všem tuto výstavu doporučit. Já jsem dneska na tuto výstavu přišel jako občan Adamova. Jsem rád, že Alenka Bajzová mě osobně pozvala,
a nenechal jsem si tuto příležitost ujít. Myslím si, že je to člověk, který celý život se věnuje výtvarnému umění. Ten přesah je daleko, daleko mimo Adamov. A vždycky je pěkné zhlédnout její díla a myslím si, že tato vernisáž je jedna z dalších částí, kdy fanoušci oceňují to její dílo celoživotní. Tady v Adamově působí na základní umělecké škole. Prošlo jí, řekněme, rukama mnoho, mnoho dětí a nemálo dětí pokračovalo na různých školách či středních školách, které jsou zaměřeny na výtvarné umění. Takže já si myslím, že jí patří velký dík a vykonala to opravdu mnoho a myslím si, že ještě nenakreslila svoje poslední malby. Výtvarná díla Aleny Bajsové jsou k vidění na řadě míst. A zkrášlují také rodinné sbírky nejen adamovských domácností. Její ilustrace provází také děti v řadě knih, publikací, učebnic i pracovních sešitů vydávaných Novou školou Brno, se kterou výtvarnice úspěšně spolupracuje.